Naší další legendou seriálu před mistrovstvím světa v Praze je Tomáš Vlasák, trojnásobný mistr světa. Ahoj Tomáši. Ahoj. Tomáši, ty jsi vyhrál titul mistra světa 99, 2000, 2001. Kdyby ti to někdy řekl tenkrát, když jste jeli do Norska, to by ti přišlo asi jako něco šíleného, tahle představa. Třikrát po sobě titul mistra světa. Sci-fi úplný, no, kdyby mi to někdo řekl předtím, protože já nevím, kdy naposledy předtím, než se to povedlo nám, někdo vyhrál třikrát. Sovětský svaz, Sovětský mám pocit. Svaz, ano. No. Takže taky asi pěkná řádka let zpátky, ale od té doby nikdo. Takže zatím jsme poslední a o to víc tomu dávám tu váhu, protože se ukazuje, jak je to čím dál tím těžší vůbec to zlato obhájit. To chci říct, že dneska to je kor dneska, je to absolutně nemyslitelná záležitost, že jo? My jsme rádi za jednu medaili pro český hokej a tenkrát ty tři tituly. Možná tenkrát se to bralo přeci jenom trochu jinak, než by se to bralo teď. Že jo? Teď by to bylo obrovský, obrovský povstání tady, ale tenkrát jsme přeci měli nějakou sílu. Nagano 98 zlatá. Určitě, taky jako ne nadarmo se říká, že to byla zlatá generace a jako málo kdy se k tomu vracím, ať už mluvím s hráčema dnešní generace nebo jinýma. Já jsem taky zlízel té generace Ivan Linka, Martinec, Eberman a tak dále, protože když ten člověk hokej dělá ho odmala a má ho rád, tak samozřejmě vnímá i ty věci. Pamatuju si mistrovství 85, kdy mě táta poprvé vzal na hokej a viděl jsem tam Eisenmana, jak jsem ho hltal, 18-letýho mladíka, takže nerad to používám, ale prostě těch hokejistů výborných jsme měli mraky a bylo to vidět i v zastoupení v NHL a všude po Evropě. Že? Když to vezmeme po pořadě, tak ty jsi měl tenkrát před Norskem výbornou sezonu v Hemelině, že? Kam si odešel z Litvínova. Když řeknu pár čísel, 30 gólů, 68 bodů v 62 zápasech, to si určitě pamatuješ sám nejlíp, ale ve 24 letech, což byla výborná bilance. Tenkrát výborný krok teda odejít z Litvínova. Jo, tak byl jsem tam 5 let a chtěl jsem se v té kariéře posunout a myslím si, že to Finsko byla dobrá volba. Byli na mě na několika zápasech, takže jsem s nima i mluvil a bylo to fajn, ptali se, jestli bych měl zájem, co ode mě očekávají a tak dále, takže pro mě to byl výborný krok, protože jsem tam šel tenkrát s Romanem Šimíčkem a myslím si, že jsme si i lidsky v té lajně sedli a byl to takový hokejový balzám. Tenkrát ta nominace, musel si o ní bojovat do Norska na mistrovství světa, anebo už si tak tušil, měl si nějaký tušení? Člověk jako ví samozřejmě, jakou má v té sezóně formu, jakou má formu na těch turnajích a mě vlastně se tenkrát, nevím, jestli to byl pohár Baltiky, nebo jak se to jmenovalo už v té době, tak ten mi samozřejmě vyšel a cítil jsem, že ta sezóna je dobrá, že ta forma se drží, a takže nikdy to nemáte jistý, to vůbec ne, ale věděl jsem, že když budu pokračovat a podávat ty výkony jako během té sezóny, takže by mi to nemělo utíct. Trenérem byl legendární Ivan Hlinka, jaký jsi k němu měl vlastně vztah a tak měl jsi blízko, že jo, k němu přes Litvínov možná, byť jako odchovanec Slávy? Tak myslím, nebo vím, že to byl on, kdo si mi do Litvínova vybral nebo vyhlíd. A já jsem k němu vždycky vzlížel jako k obrovský personě našeho hokeje a už jsem to někde říkal. Jeho odchodem jsme ztratili možná jeden z nejdůležitějších odchodů toho našeho hokeje, protože to byl člověk, který měl u všech nesmírný respekt, byl rovnej, říkal věci na rovinu a stály za ním výsledky. Hmm. Myslíš si, že by se uplatnil v dnešní době jako trenér? Samozřejmě všechno jde kupředu, ale s tím, jak sázel na cit a na vztahy, tak v dnešní době nějakých analýz a dát, to by asi strkal do koše, že jo, tyhle výstupy. Jo, tak samozřejmě, tak dneska už by to byl taky starší, docela starší pán, takže nevím, jestli by ještě měl chuť a elán vůbec třeba se angažovat jako trenér, jo, takže těžký odhadovat, ale jak říkáš, no, dneska je to hodně, hodně propracovaný a buď ty lidi s tou dobou jdou a nebo potom zakrní samozřejmě. Hmm. On neměl rád, tak tenkrát to nebyly data, ale třeba čísla tolik neřešil, sazel spíš na tu osobnost toho hráče, není to tak, že dneska právě ty trenéři spíš dají na ty výstupy z počítače, než na takovou tu lidskou stránku a práci, psychologickou práci s hráčem. Někdo to tak má, někdo ne, a třeba si, ať už to jsou testy nebo různý hokejové statistiky a tyhle ty věci, tak si na ně se určitě podívám, ale pro mě furt je důležitý charakter toho hráče a co na tom ledě vůbec odevzdá. Může se mu stát, že je -4,
v tom zápase, ale ani u jednoho gólu třeba jakoby osobně nefiguruje. Někdy se to tak prostě semele, takže ty čísla nebo ty statistiky jsou důležitý, ale určitě jako není zas dobrý je úplně přeceňovat. Hmm. Jaká nejsilnější vzpomínka tě váže vlastně k Lillehammeru a Oslu 99? No tak, když si to vybavím, tak vlastně jsme byli, nebo neměli jsme postup ve svých rukách. Museli, to si pamatuju dobře, Slovensko muselo sebrat nějaký bod Rusku a ty hráli před námi a my potom museli porazit Švédy. A seděli jsme na hotelu a Ivan Hlinka tam seděl s náma, než jsme měli odjíždět vlastně na náš zápas, tak ten zápas Rusko-Slovensko už probíhal a bylo to, myslím, tuším nějak 2-2 a Ivan Hlinka tam seděl a říkal, že nikam nejede, že bude sedět na té pohovce, dokud to takhle neskončí. My jsme nakonec odjeli, nepamatuju si, jestli teda Ivan jako odjel s náma, nebo jestli samozřejmě jsou tam ty vozy a takový, tak jestli jel potom vozem, ale já si pamatuju, že jsme stáli u mantinelu 2 minuty do konce a Rusko mělo přesilovku 5-3. Teď to mám na jazyku, no. A tam jsme teda trpěli za tím mantinelem, ale Slováci to teda neskutečně vyléhali, ale zápas skončil a my jsme věděli, že Švédy porazíme. To jako už bylo jasný, že jsme byli tak nažavení, že jsme věděli, že musíme jít dál. Možná kdyby Slováci věděli, že hrajou za vás, tak asi jim to nikdo neřekl. Kdyby to věděli, tak to dopadne jinak. Nevím, jestli to věděli, ale o to bylo cennější, že vlastně oni už neměli šanci nikam se posunout. Jo? Oni kdyby prohráli i vyhráli, tak to pro ně nic neřešilo. Ale musím říct, že to, co jsme viděli, tak neskutečně odbojovali. Hmm. Tenkrát tam byl výbuch, asi budeš se mnou souhlasit s Rusama, že jo, 1-6. Tak byl to výbuch v tu dobu, třeba jakoby pro vás, byť to Rusko samozřejmě bylo našlapaný extrémně. Asi to výbuch byl, protože 6-1 nikdo nečekal, dá se prohrát samozřejmě, ale nikdo nečekal, že to bude takováhle rána. Myslím si, že to nás i trošku jako na tu chvilku... Užitečná facka možná. Užitečná facka, trošku nás to srazilo dolů a tím, jak jsme věděli, jak dopadl ten výsledek Ruska se Slovenskem, tak jsme se jakoby vrátili zase hlavou zpátky a byli jsme všichni tak nažavení, že jsme opravdu jako tam nebyl snad nikdo, kdo pochyboval o tom, že ty Švédy neporazíme. Honza Hlaváč pak vítězný gol, tak v tu chvíli máš to před očima trochu? Furt, backendová dorážka. Jasný. Přesně to mám, takže tyhle ty věci člověk má v hlavě a bude mít celý život. Když přeskočím vlastně k tomu, k té další sezóně zlatý, tak Ivan Hlinka v únoru 2000 odešel trénovat Pittsburgh, senzační věc. Nároďák spadl na Josefa Augustu, ten z toho samozřejmě musel mít velký respekt před takovouhle štací. Tak jaká to byla změna pro vás, jestli si vybavíš velký Ivan Hlinka, že jo, a najednou Pepa Augusta měl na hrbu celý nároďák s Vladimírem Martincem? Tak byl to taky, že jo, vynikající hráč, zkušenosti jako hráč z nároďáku a on měl dobrý to, že on prostě navázal, on tím, jak Ivana znal, tak on prostě na něj navázal, nesnažil se nic předělávat k obrazu svýmu, i když samozřejmě určitý věci si tam dal, ale byl tak inteligentní a věděl, co od těch hráčů nebo od nás může čekat, že to v uvozovkách nechal plynout a přineslo to ovoce. Jo, takový ten typ trenéra, který to nechá na hráče hodně, jako nechce si svoje ego moc leštit. Přesně tak. Myslím si, že cítil a věděl tu sílu toho mužstva a jednotlivých těch hráčů, tak to měl přesně v takové té linii něco svýho a něco nechat na těch hráčích. Když jsem se díval na čísla v té době, tak ty jsi měl v té sezóně 25 startů za nároďák, včetně teda mistrovství světa, tak to je slušná porce teda. Jo, souvisí to i s tím, když člověk má formu, nemá zranění, tak většinou se cítí prostě v té sezóně dobře a nějaká porce velkých zápasů tomu nějak jako neuškodí, protože se na tom ledě vlastně cítí prakticky pořád jakoby dobře. No. I když třeba někdy samozřejmě ta únava přijde, ale jak je ten člověk rozjetý a daří se, tak i to tělo, i ta hlava to tolik nevnímá. No. A ty jsi přitom měl vždycky takový energický styl hokej, že jo? Takže... Občas jsem měl taky těžký nohy pěkně. Jo. Ale zvládal si to krásně. Jo, tak samozřejmě bylo to taky o tréninku, nebo je to pořád o tréninku. Já už jsem si jako mladý prostě platil tenkrát kondičního trenéra, tenkrát to byl pan Němšovský, že jo, mistr Evropy, tuším v trojskoku, který mě prostě driloval na tartanu a prostě i o to tělo se člověk musí starat a potom je to tak, že může hrát třeba do těch 40, no.
A to se ti tehdy museli smát trošku, ne? Nebo jako koukat na tebe jako na podivína, nebo už tenkrát to bylo? Nebylo moc, ale vím, že potom se ke mně asi dva nebo tři kluci přidali. Uh-huh. Ale tenkrát to moc jako v modě nebylo, ale já jsem potřeboval získat takovou tu výbušnost a takový ty věci, což samozřejmě trojskok, kde to je hodně důležitý, takže si myslím, že mi to hodně pomohlo. Takže mezi hokejistama jsi jako nejlepší v trojskoku, dá se říct. No, to určitě ne. Ale tenkrát před Petrohradem mám pocit, Jirka Dopita, že si v novinách, v médiích stěžoval, že nebo poslal vzkaz klukům z NHL, těm se nechtělo do Petrohradu, vzpomínáš si na to? Jo, vím. Že jako až bude mistrovství světa v Praze nebo někde na západě, případně ve Švédsku, ve Finsku, tak se všichni přihlásí, ale teď se nikomu nechtělo. Asi 20 omluvenek bylo, podle mě. Bylo hodně, no. Tak taky jsme odjížděli jako hodně podceňovaný tým, i když vlastně rok předtím jsme vyhráli, tak si myslím, že moc lidí nám nevěřilo. Takže jako Kostřincem tady vždycky, po titulu. A nevěří tak, se mu. Přesně tak. Takže se nám vůbec jako nevěřilo. A říkám, tenkrát prostě to ta kostra toho nároďáku byla plus minus těch 12 men, bylo tak nějak, jakoby, dá se říct, stálejch. A ty kluci, co tam přišli třeba noví, tak okamžitě zapadli a viděli o té kostry, jak to tam chodí a co se může a co se nesmí. A nebyl nikdy žádný jako nějaký výrazný problém vůbec. Možná i tenhle faktor vám jakoby pomohl, když jste si řekli, tak je nás tady míň, kluci se nahájí na nás kašlou v uvozovkách, tak my to zvládneme i bez nich. Myslím si, že až takhle do detailů jsme o tom nemluvili. Vnímali jsme to, že se nám nevěří, to samozřejmě se k nám dostalo, ale říkám, tam byla taková parta kluků kolem Patýze, Prochyho, že jo, a jiných Čemán, abych na někoho nezapomněl a tak dále, že prostě ty noví prostě tak skaučovali a do Piťák, že jo, takže věděli Albi Reichl, věděli, co prostě, i ty kluci, když přišli, tak věděli, kde je nějaká míra, kterou nemůžou přelézt a dali vždycky všechno tomu do toho mužstva. No. Tenkrát nebyly moc mobily, tak jste si mohli, že jo, vyrazit taky navíc. Nebo... No, tenkrát nebyly žádný sociální sítě a takovýhle věci, takže ono, kdyby to bylo, tak taky vylezou nějaký věci. Samozřejmě nechci říct, že by to byly nějaký problémy nebo to, ale samozřejmě tak byli jsme kluci jako každý jiný, takže nějaký věci tam samozřejmě probíhaly. No. Tenkrát tam byl zajímavý výsledek s Japonskem, 6-3. To byla divočina. Jako. Jo, a to byla další takový jako varování, to si pamatuju, že vlastně trenér Augusta potom jako nám to říkal, že to nebyl dobrý zápas samozřejmě, že tuším, že to bylo i 4-3 chvilku a pak, že jsme nějak odskočili, takže to jsme i jako, ale my jsme si to uvědomili, že to prostě nebylo ono, a že zase je čas zapnout na ty vyšší obrátky. No. Jste možná zašli předtím, ne? Den předtím před Japoncema. Tam se nedělá taktická příprava moc na Japonce. Moc ne, no. A když si vzpomenu, tak Rusové tam totálně vyhořeli, že jo? Ty nepostoupili ani do čtvrtfinále. Říkalo se Dream Team tomu manšaftu nejlepší snad v historii. Neskutečný výbuch. Měli manšaft nabouchaný, každý chtěl domů přijet. Oni hráli teda v druhé skupině, že jo? V té nový hale, kde už se potom hrálo semifinále. A jestli se dobře pamatuju, tak snad možná prohráli s Francií nebo remizovali. Takže to byl obrovský show, stalo že se 16. vůbec jako nepostoupili dál. 1999, když si vezmu playoff, tak čtvrtfinále Lotyšsko, že 3-1, taky to bylo po velkým boji, že nějaký 30. minutě ještě Lotyši vedli. Se bytě uvolnit, tam ne snad, že byste měli jako pokakáno, to ne, ale nebylo to jednoduché vůbec v tu chvíli. Určitě, každý čtvrtfinále prostě dá se říct klíčový a rozhodující na tom mistrovství. Neříká se nadarmo, že to rozhoduje o úspěchu nebo neúspěchu. Díky za účast, když si a i tím, že se Lotyši dostali do vedení a vůbec tam neměli špatný mančáv, vlastně chytal Irbe, který nám ale paradoxně potom pomohl, tuším, že někoho tam nastřelil a jestli to byl Vencela Varadě, který vyrovnával na 1-1. A od té doby si myslím, že jsme se chytli a už jsme potom ten zbytek zápasu byli lepší. Jsme v finále s Kanadou 2-1. Vybaví se ti tam nějaký moment? Vyrovnaný utkání. Tak nám po čtvrtstoletí popiš tu akci, jak jsi tam objevil. Tam ti někdo dal hezkou žábu. Takže to se trošku přivostřilo. Už to bylo taky v té době, kdy vlastně rok předtím se Kanada vyřadila v semifinále, takže to bylo dost vyhrocený. No ale i když to bylo vyrovnaný, tak s Kanadou vždycky, ta bude mít vždycky dobrý manšaft a měli takový údobí, kdy to mistrovství
asi nebrali úplně tak vážně, ale to už je dávno pryč. A v té době, když jsme je vyřadili, tak oni jako se chtěli ukázat a chtěli nás jako porazit. A pak to vlastně rozhodl Albi, no, takovou skrytou střelou. Ale myslím si, nebo jestli si pamatuju dobře, že už potom ani nějaký jako výrazný tlak, kdyby nás úplně zmáčkli po tom gólu na 2-1 a sevřeli, že jsme si toho konce uhlídali. To mi přišlo, že nevíš. No, a finále se Slováky, že jo, tak ty zase. Když člověk nepřemýšlí nad tím, že jo, samozřejmě. Zase jim to nevyšlo. Po několikátý měli jasno. Nehledě na sázkový kurzy, tam si dával na 2-0. Jo. Jaký to byl zápas? Klasický potom po Česku. Jasný, no, ten federální derby první, myslím, že to bylo. Vyprodaná hala, nádherná atmosféra, mám pocit, že jsme snad vyhráli 3-0 první třetinu. A měli jsme vlastně kabiny vedle sebe a slyšeli jsme ten dřev v té slovenské kabiny. Přílet, když přišli naši trenéři vlastně, tak to měl rád. Ten jim tam teda dával slušný kapky. Měl si pod kůží v tu chvíli po příletu? Pak se to zdramatizovalo, ale Slováci tam měli vynikající mančav, že jo? Tam byl Šatan a Chára tam byl. Chára a tak dále, takže nečekali jsme jednoduchý finále, to vůbec ne, vyšla nám parádně první třetina. Pak byl bronz, že mistrovství světa ve Švýcarsku, 99 titul, i po druhý tuším, že to bylo 4-1, takže jsme se to tak nějak drželi, pak jsme dostali samozřejmě z nějakého tlaku, kdy už ten soupeř to musí otevřít dva góly, ale podařilo se nám ještě nebo ve finále. Ne, nebylo to dobré. Právě, že ne, bylo to ještě s gólmanem a nějaký 1,50 dokonce nebo něco takového a už jsme věděli, že už to známý hráč. No, pak tak, byl Staromák. To jsem si říkal. Ten byl, my jsme ho měli vždycky. Každý rok objednanej. Jo, tam byla tenkrát, dneska už tam není, tam byla taková zahrádka. Tam už vlastně každý, de facto každý rok v tom květnu už nám tam Číšní si drželi stůl, no. Jasně. Ty jsi to mě po sezóně vyslyšel vábení, že o NHL, jak se tohle rodilo? Měl jsi už třeba během mistrovství nějaký kontakt a jak to probíhalo s Los Angeles Kings? Já jsem většinou během mistrovství nechtěl nic vědět, já jsem se chtěl soustředit jenom na to, protože by mě to od toho odvádělo, takže tam jsem jako s agentem a s nějakým jako tím okolím, kromě těch nejbližších, nekomunikoval, ale samozřejmě po mistrovství se ke mně ta věc se hned dostala a agent mi začal, nebo mě volal a říkal, že začne vyjednávat ohledně nový smlouvy. No. Věděl jsi hned, že půjdeš, nebo měl jsi humání? Jo, chtěl jsem to zkusit, to je prostě jasný a věděl jsem, že jakmile to bude hotový ta smlouva, tak určitě se o to budu chtít poprat. No. Měl jsi velký respekt před tím? A myslím si, že až moc. Jo. A žádal předklad? Nakonec 10 zápasů. Tenkrát ne? Jeden no, gól, takže víš, jak padly všechny tvý góly v NHL. Jo, tak bylo to taky daný tím a to není žádná výmluva, prostě tohle je fakt. Byl tam vlastně Jožo Štimpl, Ziggy Palfi, s ním hrál Luke Robitail. A Jožka Štimpl stávkoval kvůli nový smlouvě, takže nezačal vůbec ten kemp. Díky tomuhle byly to náročné utkání. Já jsem pak začal hrát s nima, že vlastně jste hráli už se dohod, těch pár zápasů a ale pak byl vlastně Luke Robitaille byl v druhé lajně a říkám, teď nevím, jestli je to pravda nebo ne, ale a pak se ke mně doneslo, že prostě chce zpátky ke klukům a já už jsem potom tou sestavou putoval dál a dál, až se skončil třeba ve čtvrté lajně a pak na farmě a tím, že mě už bylo 25 let, měl jsem něco za sebou, tak jsem tam nechtěl, když to řeknu v úzovkách, ztrácet čas na farmě, jo? Když jsem mohl hrát tady v Evropě. Jasně, to je těžké. Kdyby mi bylo 18 a šel jsem tam v 18, tak prostě tak to vydržím 2-3-4 roky určitě, ale tím, že mi bylo 25, čekali jsme první příjemstek do rodiny a tak dále, tak jsem se dohodl. A paradoxně, když jsem se vrátil. Musíš, protože se vzpomíná, je to 25 let, takže už můžeš, je to promlčení. Zranilo pár hráčů a že ještě chtěl, abych se vrátil zpátky a už jsem tam jako neletěl. No. Nechtěl jsi zdiktovat podmínky teda, místo Luka ne, to ani to tak nebylo, ale už jsem věděl, že už je to takový na podruhý, co když se tam ty zase uzdraví a vlastně bych jsem si říkal, ztratím vlastně takhle celou sezónu. No. No jak padl ten gól proti Dax? Ježiš, abych si to už jako zase úplně... Ty mě říkej, že nevíš. No jako vím, ale úplně tu situaci, někde jsem byl schovaný asi u levý tyčky a teď nevím, jestli Jožo Štimpl nebo Ziggy Palfi mě tam našli a už to bylo jednoduchý, ten golman se nestačil přesunout. Co jsem se díval, tak ty jsi z těch 10 zápasů byl v každém minimálně
na nule nebo v plusu, takže jsi tam odváděl prostě dobrý výkon. Jo, tak snažil škoda jsem se i v té čtvrtý lajně, i když prostě pro mě samozřejmě jako v té době čtvrtá lajna byla něco, na co jsem já nebyl vůbec vyhráli herně, co se týče NHL, že jo. Se mnou hrál Stu Grimson, že jo, bitkař, který měl jenom za úkol každý ten puk dostat do třetiny, vyhodit ven a tak dále, jo. Takže to přeorientování na to, snažil jsem se to dělat, snažil jsem se dohrát, si pamatuju, že mě i trenér před kabinou pochválil, že jsem dohrával hráče a takový, ale samozřejmě to nebyl můj styl. No. Tenkrát si pamatuju, já jsem tě tam snad volal, to jsi byl na té farmě, v tom Louvlu, ptal jsem se tě, jak to tam vypadá, jsi říkal, no, věznice je dobrý. Jo, tak, bylo to tak nějak. No, tak to bylo byla tam věznice. To bylo město. Se vrátíme zpátky. 70% obyvatel v té době byli Kambodžani. Říkali mi, vlastně, ať jsem jenom na hotelu nikam nechodím, že ta kriminalita tam byla obrovská. Takže si pamatuju, že jeden večer tam byl koncert, myslím, že měl Marilyn Manson. A já vlastně šel druhý den ráno na stadion, že bude trénink a takový, a tam jako ještě nestihli uklidit, tak jsme válili, že i někdy sníkačky a takovýhle věci, jsem říkal, Alexej, tak to muselo vypadat. Super, a coach Andy Murray, že o něm se tradovalo, že nemusí moc Čechy, ale doví, jak to bylo ve skutečnosti, měl si třeba trochu ten pocit? Jo, já myslím, že Evropany, jako v té době to bylo hodně rozšířený, že ty se tam moc nenosili, samozřejmě se tam na ty hvězdy si asi těžko mohli něco dovolit, ale když viděli, že můžou v uvozovkách uškodit, tak si myslím, že neváhali vůbec. Takže třeba i ten Josh Timpel se Zigim, tam to měli horší? Nebo ty byli tak dobrý, nevím, že... Nevím ze začátku, ale v té době už to byly, dá se říct, hvězdy. Nebo Zigo určitě, Joško taky, že jo. Hráli první lineu, chodili na každý přesilovky, takže tam si myslím, že by spíš naletěl ten coach potom u manažéra. No, tak se zvrátil do Finska a jelo se do Německa pro třetí titul v řadě. Když jste tak jako kluci v kabině vycítili, že... Nebo snili jste už o tom třeba před mistrovstvím, že by byla paráda, jako fakt do třetice tohle vyhrát? Ale ne, určitě ne, takhle jsme o tom nemluvili. To stoprocentně ne. Jeli jsme jako na každý to mistrovství, no, jako odevzdat tam to nejlepší, co můžeme. A i tou partou a říkám těma skvělýma hokejistma, který tam v té době prostě byli a točili se, tak jak jsem říkal, kdokoliv přišel, tak prostě zapad a byl nedílnou částí toho týmu, takže byla naštvaná, spíš takže, bývá, spoustu věcí vyčítala. Ale to, že bychom tam jeli a říkali si, že by to bylo dobrý, tak to určitě. Říkali Ivan Hlinka, jestli se na nás dívají Slováci, tak nebudou rádi, ale vy jste zase vyřechli, že jo, ve čtvrtfinále. A tenkrát jako to už viděli teda úplně jednoznačně, že z toho měl Albi Reichl obrovskou radost. To si pamatuju, to už bylo, že si máme objednat letadlo na příští den. No měli, ale a vlastně maséři tenkrát, když jsme na tyhle ty učili, tak, tam bylo video. Tak jim říkali, ať se rychle zbaví, že jim jede Košičan. Jaký to byl zápas s nima, 2-0? Jako bylo to vyrovnaný, že jo, samozřejmě? Bylo, ale myslím si, že jakoby ten výsledek tomu odpovídal. Zároveň jste se už museli jednou nohou cítit na dovolení. Myslím, že tam vlastně to rozhodl Jarda Hlinka. Vlastně, že dostal do brejku. Marovec a pak Jarda Hlinka. Jarda Hlinka dával na 2-0. Takže a že by měli nějaký tlak nebo nás přehrávali, zase to určitě ne. Nebyl to jednoduchý zápas, žádný jakoby není v uvozovkách, když se vyhraje 6-0, tak se to třeba někdy to lehčí je a někdy to tam napadá, takže nebylo to jednoduchý, ale v té době my jsme si na ně hrozně věřili. Jako no. Že jsme věděli, že oni jsou přemotivovaní. Jo. Já jim jakoby fandím, ale v té době si myslím, že to bylo u nich na škodu. Že byli opravdu na nás hodně přemotivení. Zbytečně si to sami a hodně kazili. Si to kazili, no. Semifinále na nájezdy, že jo, se Švédama. Tam to bylo jaký? Těžký. To bylo hodně Matsundin. Hodně těžký, no. Mančaf měl výborný. A to byl hodně vyrovnaný zápas. Myslím si, že chvilkama jsme byli lepší, chvilkama jsme tahali za kratší konec. A nájezdy už byla loterie, no, tak a teď nevím, jestli to bylo Matsundin, trefil nebo poslední, kdo jel. Se začal radovat, že to byl gól, ale myslím, že to bylo břevno, aby se to neodrazilo. Takže jsme byli po třetí ve finále. Tam jsem byl a pamatuju si, když to bylo 0-2 s Finy ve finále, tak jsem si říkal, jo, taky to stříbro je docela hezký, nebo ne, docela hezký, je to samozřejmě super, ale co už jste tam zase dokázali to otočit ve třetině, neuvěřitelně. Že na tebe navážu, my jsme po dvou třetinách si to říkali taky, jo, že to samozřejmě zkusíme, a, že to je posledních 20 minut, ale
i jsme sami říkali, že stříbro bude, když bude, tak bude skvělý, i když to doceníme třeba později. Jo. Ale tam zase podle mě neunesli tu tíhu Finové. Tak. Byli znovu po dvou letech s náma ve finále a myslím si, že po gólu na 2-1 už to měli v hlavě a už se to s nima vezlo. Moper pak prásknul, že jo, do mantinelu, samou radostí a bylo. Zase jste měli objednaný stoly. To už nás taky asi neměli moc rádi Finňáci. To, co jste měli v té hlavě, takovou tu silnou psychiku, můžeme to teď třeba ukázat na Třinci? Jsou to spojené nádoby, dá se říct, protože ty to taky hodně jedou na tu silnou zkušenost, na ty prožitky a na ty vítězné prožitky, že jo? Prostě nikdy se nevzdá a já si myslím, balí, že to je jako hodně podobný, protože vyhrát třikrát mistrovství se za sebou a i ligu pětkrát za sebou je něco neskutečně těžkého. A slýchal jsem i takový názory, nebo jsem slyšel i kluky z Pardubic, že mají neviditelnou ruku, která jim pomůže, tak to není. To je prostě ta síla toho mužstva. A my jsme taky kolikrát nebyli lepší v tom zápase. Ani Třinec nebyl lepší v některých zápasech, ale prostě ta síla a mentalita. A ono je to takový, se to zdá jako kliše, ale když ten člověk v té kabině je a vidí to a je toho součástí, tak to prostě musí potvrdit, že tak to je, že to mužstvo nepanikaří, že jede si tu svou linii, že ví, že ta šance přijde, počká si na ní a v tu pravou chvíli prostě udeří. Samozřejmě musíte mít golmana, jak my jsme ho měli, tak Třinec ho má. A pak z toho můžou vzniknout tyhle velké věci. No. Jak typuješ, jak vidíš naše kluky teď na mistrovství světa v Praze? Máš to už teď nějaký pocit v předstihu, nebo ti to přijde moc brzy? Nemám, protože samozřejmě ta sestava ještě vůbec není. Ještě tam jsou dva mančafty. Je tam, přesně tak, jsou tam dva mančafty, takže těžko soudit, kdo bude vyvolený a kdo ne, ale určitě tlak bude obrovský. To si myslím, že to je první věc, kterou kluci musí ustát. Samozřejmě i trenéři, ať si říkají třeba, že ne, tak určitě to v hlavě mají a je to doma prostě tady. Minulý mistrovství návštěvnický rekord, asi bude i letos, takže ten hokej je tady jako fenomén, vždycky byl a asi bude, i když se tolik nedaří. Takže ten tlak, to bude první, co budou muset zvládnout. Ale věřím tomu, že ten trenérský štáb je dobře složený a že ty kluci mají zkušenosti a že ta šance na medaily samozřejmě je. Určitě je, byť to bude nesmírně těžký, protože co sleduju nominace ostatních mužstev, tak a Praha byla vždycky tím známá, že sem každý chce jet. Kanaďani, Amerika, co staví za manča v Švédi a tak dále, takže to bude nesmírně těžký. Nesmírně těžký a já si myslím, že největší nepřítel bude tlak. Přál bys si z Pastu, nebo bys přál Pastovi, ať dojde co nejdál s Bostonem? Taky tak. Těžký, no. Přál bych mu oboje, ale to prostě nejde, no. Takže pro český nároďák by bylo super, kdyby byl. A pro něj určitě už bych chtěl prorazit a dostat se co nejdál v Stanley Cupu, no. Takže těžký a těžko mezi tím vybírat. To prostě bych jakoby ne mu ublížil, ale nechci mluvit za něj a je to hrozně těžký. On se soustředí podle mě teď na to, buď to vyjde nebo ne, a když by to nevyšlo, tak si myslím, že 100% bude připravený a chtít přijet, takže, ale přejme mu to, co si přeje on sám. Tomáši Bezba, děkuju za krásné vzpomínání a můžeme si připít na medaily v Praze. To by bylo krásné. Díky moc. To vyjde.